Posledních pár minut pozornosti ještě pro Jakuba, který bude vyprávět o tom, jak si na Androidu rozběr Arduino s Pythonem a o tom řekne asi. Protože kdyby to přečet, tak ono především, kdyby to teďko Aleš přečet, tak už bych vám nemusel nic vyprávět. Jo? Těch pár slov pod tím, kdo jim všem rozumí, což si myslím, že většina z vás, já tady bych chtěl stát, ale já jsem si nebudu vidět na své poznámky. Tak to v podstatě to je všecko, co mám říct. No tady není Filip, já jsem ho chtěl zpropagovat, on za to se skoro zase líp může. Je v podstatě celou dobu tak nějakým způsobem štve, že mám zařízení, jo, Android, což je, jak už všichni víte, Linuxový zařízení, a já ho nemám tak nějak pod kontrolou. A tak mě to furt tak nějak hledá v hlavě, že bych si prostě s tím chtěl jako dělat víc, jo, než prostě, jako je to Linuxový device, tak jako prostě nějak ho víc ovládat. On nasdílel to promo ubuntácký, kdy oni říkají, že prostě si tam nějakým způsobem zkusíte Ubuntu na Androidu telefonu a ono to bude běžet. To promo je dost bylo Filipa, on je takový velký, to se připojí na nějaký hukiny a něco se děje. To je pěkný. Druhá věc je ještě další projekt, který sleduju, je... Tohle. Raspberry Pi, to je nějaká armová krabička, která je zatím taková dost nedostupná, ale já doufám, že se jim to povede prostě nějak zlomit a opravdu se třeba dodá do budou. Teď je to takovým stylem, jakože se dá objednat jednu na osobu a kdo ví, kdy nám přijde, ale tak porodní bolesti, když už to sleduju rok, ale ono jako produkce je to asi třeba dva měsíce. No, takový ty, jakože říkají, že produkce. A máš pravdu, že to prostě teď se začaly prodávat. To má vůbec nějaký z prosince. No. Ale... 10 měsíců. Oni potřebují naše certifikaci, aby to mohli postavit. No, ale to je super. Všichni ví to o sobě, takže tady jdeme dát. Tak fajn, to je boží. Tady ten slovení žádný prom. Co já jsem tam od začátku čet, že na tom taky poběží nějaký Linux. Konkrétně, že tam budu dodávat Ubuntu a Arch Linux. To je jako super pro mě, protože prostě já mám Arch Linux rád a přesně něco bych s ním chtěl udělat. Nebudu říkat, co je Arch Linux, když jsem to přichystaný měl, ale jako nebudu vás prostě s tím vůbec zdržovat, i když je to hezký letký distro inspirovaný Slackwarem, BSDčkama, rolling updates jsou tam, jo, znamená žádný stable release jako na Ubuntu. Ale... ale ten Arch Linux je skompilovaný na 6.86 a na 64-bitový na Pentium a teda na 64-bitový systémy. To ani za Raspberry Pi, ani ty naše telefony Androidy nejsou. Takže jsem chvíli hledal, když teda jsem si přečet, že Ubuntu by tam mělo běhat a ono teda jako Debian údajně jako jste schopný, když jako umíte jak správný kompilátor FU, tak ho jako rozchodíte i na pračce, jo, ale... Debian taky je to, jo, jako Debian all the way. každopádně ten default Arch Linux asi ne. Tak jsem chviličku googlil, asi takovouhle kvůličku. A našel jsem, víš, tajnost, to je taky spoiler, to mám, okay. Našel jsem projekt, který se jmenuje Arch Linux ARM. Je to prostě fork Arch Linuxu a ty démoni to prostě kompilujou pro ARMy. Pardon. Jo. Tak jsem se na to mrk. Zjistil jsem, že tam mají poměrně dost deviceů, na kterých to rozchodili. V té době, když jsem to koukal, tak tam ještě o tom Raspberry Pi nemluvili, ale teď už ho tam zmiňujou. Ale nevím, jestli tohle je ten projekt, který to Raspberry Pi ofiko používá. Jo, to nechci tady šířit nějakou lež. Každopádně je tam těch deviceů dost. Ale žádný z toho není Android telefon. Jo, jsou to prostě nějaký
třeba nějaký hodně chytrý, ani ne routery, viděl jsem tam spíš nějaký jako domácí network storage. Jsou tam, je tam nějaký úplně magický hub, ten je strašně chytrý, ten má v sobě nějaký procesor, nějakou Tegru, NVIDI, a to je jako drahý zařízení. Prostě je tam to zařízení, ale je to všechno o tom rozchodit to v tom nativně, samozřejmě ten Linux, nebo ten Linux nabutovat. Což by se mi sice líbilo, ale to jsem tak jako, to jsem nedal ještě, to třeba zvládnete někdo po mně. Co vám ukážu, co jsem teda udělal, kam jsem došel. Já jsem si řekl, že bych to tam aspoň, vzhledem k tomu, že to je pro ten device zkompilovaný, takže bych to tam aspoň roztadoval a rozsvědl to v chrutu. Chrut, kdyby náhodou jste si měl někdo potřeboval říct, co to je, tak jako na mě mávněte, já jako vysvětlím, ale skoro všichni tady spravujete servery a tak, takže prostě to nemusím asi zmiňovat. A já jsem ten, nebo Já jsem slyšel smích, takže já to radši řeknu. Zjednodušeně chrůt, poslala asi change root pravděpodobně, a root kořen, kořenový adresář. Já kdybych si skopíroval celou svoji distribuci na nějaký místo, úplně kompletní prostě mirror adresářové struktury, tak se do ní můžu nějakým způsobem switchnout. Používá se to třeba v hvězdičku, se to strašně používá na bezpečnost, já mám pocit, že snad ani Apache tam nevěřej a pouští ho v krutu. Jo. Jail? Jasně, dobře, oni už říkají jail. Ty vole, to jsem posral, já jsem to věděl, co to je. Omlouvám se. Jirka, já se o tom zeptám. Ale je to, mě to připadá podobný. Takže já se do toho routu jiného, který se vytvořil, můžu nějakým způsobem switchnout. A to jsem právě přesně chtěl použít. Navíc, když jsem si pročítal, co by to Ubuntu na tom Androidu, co jsem ukazoval předtím, co by mělo umět, tak ono na propaguje, že to bude. Já se to strčím do té dokiny a musím si sice svůj Ubuntu, svoje krásný KDEčka. Ale budu tam furt schopnej telefonovat, posílat SMSky. Znamená, ten Android tam asi nějakým způsobem bude furt žít. Takže jsem si říkal, že asi možná, že to bude taky nějakým způsobem třeba pušení jenom frutu, to Ubuntu na tom. Tak jsem si říkal, jo, to je možná dobrá cesta, nevím, možná zjistím, že to tak úplně není, ale to až oni to budou opravdu někde s tím fungovat. Takže jsem prostě to. Jsem si stáhnul image toho Linux ARM. Nakopčil jsem ho na ten Android, tam jsem ho rozbalil, to trvalo docela dlouho, nevím, jestli to je tím, že ten telefon je fakt tak pomalej, ale myslím si, že to spíš bylo o tom, že jsem to psal, že jsem to zapisoval celou na to SDčko. Jo, strašně důležitá věc, hrozně důležitá věc, já mám ten Android rozbutej, jo. Já mám Cyanogen. Jo, takže jako o tom mám, protože můžu něco říct, ale nebo jak dlouho to trvalo, ale prostě já na tom Androidu mám roota a mám tam prostě nějaký jiný systém, ale furt je Android. Takže díky čemu jsem to prostě mohl rozstarovat, je to, že tam mám, že tam už nějakou Linuxovou partition na tom telefonu, na tom SDčku, ale furt to trvalo dost. No, a to jsem teda udělal. A pustil jsem klasický pacmaní instalátor je pacman. A já jsem pustil update celého systému. Pacman SYU. Určitě. Třikrát denně minimálně. No jo. A on to se kotlo. No to prostě cíklo. Tak jsem si říkal, no. Co jsem jako právě špatně. A pak jsem jako teda začal pořádně jako o čem ten Linux ARM taky trošku jako je. A ono těch ARMů je víc, jo. Je víc verzí prostě těch procesorů. A tak jsem začal pátrat, co je ten můj krám starý, co umí, nebo co to je, co tam je za procesor. Zjistil jsem, to je ten spoiler, že je to nějaký verze ARMu
verze 7 nebo něco takového. Tohle je Cortex A8, i když, je to, i když jsem stáhnul, no ale verze 7, tam to je. A že to je stejný procesor, jako se dá koupit takhle krásná malá věc. To by se mi líbila, že bys... Ne, to hodně. Já jsem chtěl říct, kdybyste mi to někdo někde sehnali, ale tohle nechci. Takže, tady jsem si přečet, co na to používají za image. Ten image jsem vzal, ten image jsem tam roztaroval na tom mém telefonu, do něj jsem se kruknul a ten funguje. Ten funguje, to vám teď strašně rychle předvedu a pak už zmizí. Tak, to ukážu. Takže, moment, nejdřív si tam dám kameru. Já ji mám nachystanou, že? Bude fungovat, že? Musí. Hele. Můžeš to i hejpat, já to ještě taky rozhýbu, že to není jenom... Ne. Ale ještě rozhýbat umím, to je jako easy, ale... Moment. Chyba, to se nějak překrývá ten... Moment, vydrž, všechno ukážu, všechno bude. Já jsem úplně jenom prošlapal ten vstup na tu cestu, jako ta cesta je strašně dlouhá. Tam bychom mohli řešit prostě, já tady, jak jste možná viděli, ono to je teda připojení, dáte mi to pro to, že to nabíjím. Věci jako prostě připojit k tomu nějaký zařízení a vůbec třeba mít k tomu nějaký z toho device, nějaký, z toho mobilu nějaký výstup a tak dál. To už jako nechávám na vás. Když budete prostě potřebovat jenom tam nainstalovat, ne, nainstalovat zatím nějaký Linux, tak se na mě obraťte a budu rád. A dáme to dohromady spolu. Já si chci propagovat. Ne, musíte mi napsat. Ale on tam není vidět. Myslím, že si budeme řídit diská. Jo, yeah. Jo, když tak mi napište na Twitter. Jakové, takže no. Myslím, že tím budeme řídit diská. Jo, s tatíkem jsme se pustili do stavení repra po 3D tiskárny a rozhodně jako tím budeme řídit. Tak to je 100%. Já si to. A to bude jindy. Jindy vám ukážu. A od týden. Jo, počkejte. Nemáte náhodou někdo nějakou otázku? Kromě jailu a krutu. Já bych se tam, že bych se lepší než skala na tom Androidu. Ještě dobrý. Vždyť mi to lepší než skala na tom Androidu. Ty jo. No jako to je, viděl jsi tu konzoli? Viděl jsi tu? To je o tom pocitu jako. No, pingneš rozhalo už? Pingnu. A na to bylo to, když někdo nainstaloval tenkrát ten Linux na... To bylo na nějakej iPod, no je za video. Tak ten můj telefon furt hraje MP3. Way better than a book. Při nějakou další, nějakou takovou fakt jenom rychlou, nemáte někdo nějakou pěknou? Tak já teda vám to uvěřuji.